Smrt. Toto ústřední téma všech náboženství už dávno nezajímá jen teologii. Už zhruba 30 let se umíráním zaobírá i speciální výzkumné odvětví, takzvaná thanatologie. V posledních desetiletích se na celém světě zkoumaly tisíce případů, kdy lidé stáli na prahu smrti, ale mohli se zase vrátit do fyzického života. Mnozí z nich vyprávěli o neobyčejných událostech. Najednou se vznáším a zjišťuji, že se to teď zkrátka děje. Pak přijde tunel, tma. Narůstá ve mně skutečný strach, co bude, jestli snad už je se vším konec. Najednou se ale objevilo světlo. To světlo vyzařovalo jakési teplo a lásku a tak nějak mě prostě přitahovalo. To se dá jen nesmírně těžko popsat. To jediné, co mě tehdy nekonečně skličovalo, bylo to, že jsem viděla svoji matku sedět u postele a plakat. Ale to světlo mě tak přitahovalo. I ta láska. Najednou jsem v tom světle uviděla svého otce. Byla jsem úplně zmatená. Pomyslela jsem si, co tu dělá můj otec? Vždyť už přece zemřel. Jak to může být? A otec ke mně natáhl ruku. Pojď, já ti pomůžu. A to pro mě bylo nejtěžší. Ráda bych byla šla za otcem, protože to, co jsem prožívala, ta láska, pocit bezpečí, to nebylo z tohoto světa. A na druhé straně jsem zase viděla matku sedět u postele a pomyslela jsem si, přece ji tu nemůžeš nechat samotnou. Těžko říct, jak dlouho to trvalo. Najednou se ale otcova ruka stáhla zpět a mně bylo jasné, že je konec. Uvědomila jsem si, že když tu ruku uchopím, tak už nebudu moci zpět. Ale ruka pak zmizela a já jsem se taky strašně rychle vrátila do svého těla. Hned jsem také ucítila bolesti. To byl prostě zážitek, který pak formoval celý můj další život. 1975 v roce 1975 jsem utrpěla autonehodu, při které jsem ztratila vědomí. Nějací muži položili moje tělo beze známky života na silnici. Já jsem ale žila. Cítila jsem, že vězím v jakémsi lehkém, dokonalém těle. Bylo mi dobře. A vnímala jsem, že se nad celým tím děním znáším. Byla jsem dost daleko, ale mohla jsem slyšet a vidět všechno, co se kolem té nehody teď ještě dělo. V autě se mnou byl i můj malý syn. Teď tu stál a žalostně pro mě plakal. Chtěla jsem se k němu přiblížit, ale úplně blízko k němu jsem se nedostala. Až pak, když moje tělo naložili do sanitky, posadili Franka vedle něho a já jsem se uvnitř postavila. Nechápala jsem, proč pořád hleděl jen na moje neživé tělo a bez ustání plakal. Vždyť já jsem tam přece byla, žila jsem, cítila jsem se dobře a zcela vědomně jsem se k němu přiblížila, abych ho utěšila. Jenomže on to nevnímal. A to mě trápilo. Sind solche Erlebnisse Hirngespinste? Jsou takové zážitky výplody chorého mozku, subjektivní dojmy či spíše snové zážitky? Výzkum umírání se těmto líčením věnoval s vědeckou precizností a porovnal tisíce takových zážitků blízkých smrti. Dotyční měli pocit, že byli taženi dlouhým tmavým tunelem, až se nakonec ocitli mimo svoje tělo. Nepopsatelně jasné světlo, zářivější než všechno, co si na zemi dokážeme představit, patřilo rovněž k tomuto zážitku. Udivující bylo, že každý člověk při umírání prochází podobnou přechodovou situaci bez ohledu na jeho náboženské vyznání, věk, stupeň vzdělání či kulturu, k níž patří. Mnozí lidé podávali zprávy i o tom, jak je přijímali zemřelí příbuzní nebo přátelé, kteří však neměli ani určitý tělesný vzhled, ani věk. Všichni, kdo prodělali zážitek blízké smrti, se shodují v tom, že se jejich život od základu proměnil. Tento zážitek zásadně změnil můj další život. Za prvé jsem stále hledala odpovědi na otázku, co vlastně žije dál, když tělo zemře. Odpovědi jsem mezi tím našla, protože jsem je hledala. Kromě toho jsem změnila také svůj postoj k dárcovství orgánů A rozhodla jsem se, že nechci nic vzít ani dát. Už 13 let pracuji s komatózními pacienty, kteří se dostali do stádia, kdy už nejsou na tomto světě, ale ještě ani ve světě jiném. Teď mám pacienta v komatu, který už tak leží 5 roků. A 5 roků s ním ještě vůbec nikdo nehovořil o tom, co se stane, když odejde. A že vlastně může odejít, když bude chtít. Tak tam sedím se svými tibetskými mísami a po čase je znát, jak je uvolněný. No a pak vyprávím o svém zážitku. S tímto pacientem pracují 4 měsíce a není to nápadné jen mně. Celá jeho rodina a také pečovatelé si všimli, že je pokojnější a vyrovnanější. Někdy, když mu to všechno vyprávím, leží opravdu pokojně a blaženě. Myslím, že v tomto případě se mu dá velmi pomoci, aby už z umírání neměl takový strach a aby se pak už taky podíval tam, kam může a smí jít.